A teď už za naším prvním hostitelem, za Liborem. Ahoj, vítejte v Ostravě, jsme přímo v centru Ostravy, žiju tady celý život a tento apartmán, který mám pronajatý přímo za mnou, jsem si vybral právě kvůli tomu místu krásnému a já si myslím, že dneska je krásný den na to něco dobrého uvařit. Tak pojďme za mnou. Co ty brejle? No to se nosí. No jo, je mladý a akční. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Milý Libore, úkolem týdne bude připravit jako bonusový chod jahody. Jak si s tím poradíte? Hodně štěstí. Jahody, no, to by jim moc chutnalo, takže na to se já můžu vys***t. A proto to prostě vezmu. Ale no tak, Libore, mluvte slušně, jo? Tak. A máme po jahodách. Jako předkrm budou smažené nožičky na banánovém špízu. Jako polévka bude mokrý sen s medvědem. Jako hlavní chod bude jitrnice, jakou svět neviděl. A jako desert bude odvaha se šťastným koncem. Tak, uděláme si předkrm. Vytáhnu si tady červy. Červíčci? Doplním trošku olivového oleje ještě na pánev, tak. Pokud někdo bude mít tu smůlu, že prostě nějaký nebude udělaný, no, tak mu tam v tepu se prostě něco tam vybouchne, praskne a bude aspoň se randá. Doufám, že to nebudu znát já. Vrhnu na polívku. Voda se mi je právě dovařila, tak potřeba jsem si to trošku zkrátit. A teď důležitý krok číslo jedna. A když se vynechá, tak je to prostě úplně něco jiného a ta polívka stojí za prd. Takže vodu, kterou jsem právě uvařil, potřebuju slít tady takhle do hrnce. Tak, bez toho to prostě nejde. A teď voda se vezme a scedí se. Libore, co je to za srandu? Tímhle způsobem, tak to je přesně, co jsem potřeboval. A krok číslo 3. Přidá se studená voda, protože ta voda na ty medvídky musí mít přesně 15,5 stupňů. Co to je? Bonbony? Gumový? Jako polévka mokrý sen s medvědem. Další zásadní krok. Vždycky, a to fakt pozor, začít červeným medvídkem, protože hlavička otočená na sever, ono to má potom takové jakoby zvláštní účinky na ty lidi. Druhý, průhledný, ten to vlastně jakoby čistí, ten zase naopak hlavička na jich pěkně k teplu. Teď už potom přidáváme jakoby jakoukoliv barvu, jo, vezmeme hrstku, jemně, tak, stačí, vezme se voda, 15,5 stupňů a opatrně, nejméně 5 vteřin se zalévá tak. To je přesně ono. A proč ten název? Mokrý sen. Mokrý sen proto, protože je to vlastně z mokré vody. Hlavní chod. Je to to, co si myslím? Tak, teď se vrhnu na hlavní chod, kterým je jitrnice, jakou svět neviděl. A všechny jitrnice teda mám tady, jak vidíte. Vidíte, že už jsou vlastně hotové, jo? Už jsou hotové. Já akorát potřebuji je pěkně ještě ohřát na cibulce, osmažit, pak už to naservíruju krásně na talířky. Hlavní chod udělám až během šmejdění, protože potřebuji, aby byl čerstvý, a proto se teď vrhnu na desert rovnou. Uf, to bude teda. Tak, vezmu si piškot paštiku a teď vlastně vezmu trochu té paštiky z téhle strany a namážu ho takhle nějakým způsobem, třeba takhle, super. No a nakonec dáme nahoru takového krásného cvrčka a desert číslo 1 je hotový. Je tady první host. Pepa. A našel to. Ruličku. Co to tu máme? To vypadá kouklo týdne. No nic, zaklepel na hostitele. Ahoj, vítám tě. Čau, já jsem Libor, Pepa. Podál. Tady jsem našel nějaké smetí a to bude asi kouklo týdne. O, ty bláho. Asi to bude ono. Ale já bych řekl, že to patří právě tam, kde to bylo. Připravil jsem pro vás, prosím vás, ostravskou vodu. Je v tom 5 gramů ostravského smogu a 2 čajové lžičky pravého hornického uhlí. Takže, jestli dovolíš, jako první. Podáváme první chod. Předkrm je na stole. Karle. No, jsem zvědavý. Vezmu to odsaď. Ty budu pokračovat zde. Děkuji. Jo, tak to chutně, ne? Že jo? Jo. Ty červy, to jsem jako teda říkal, že to zkusím, tak jsem to zkusil jako a udělalo se mi trošku nevolno. Mě to jakoby se vracelo zpátky. Fuj, to snad ne! Polévka medvídková.
to budete koukat. A vážně se vám to nezdá. Lidi, já mám strašnou radost z toho, jak vy se na to tváříte, protože já miluju, když něco dobrého uvařím a těm lidem to strašně chutná, jo? Má to být jakože for teda, ale to nevím, k čemu bych to přirovnal, jakože rád by trapnou humor, to jo, ale co víc. 12 seconds later. Ale to koření, je to něco. Ta kombinace. Cítíš to? Je ten medvědí česnek. Vyvažené, že jo? Olej už by mohl být prohřátý na správnou teplotu, 164 stupňů a přidáme najemno nakrájenou cibuli. Já si myslím, že minutka, dvě budou hotové. Dám tam posledních 6 větrníček, nějak to tam nastavím, aby hosté chudáci nečekali a bude to hotové. Tak. Větrničky vypadají, že jsou krásně do zlatova propečené, mají kovovou barvu, je to super. Dobrý. Jak se to jmenuje vůbec, ten chod? Ale... Větrníci, kterou svět neviděl. A je to tady. Hlavní chod je na stole. A co vidíte? Já samozřejmě to odkryju a tavu na všechny. Tak. A chleba, jo? Nekecal. Můžeme, kolik chceme, jo? Takhle, pro jistotu dal jsem pro každého dvě. Je tam 10, jo? Co ti na to říct? Bomba. Já jsem právě říkal, že to... Ježiš, já vám moc děkuju. Já nejsem to na prvotřídní kuchař, ale fakt snažil jsem se, co to šlo. A z toho paštěku, jak jsi říkal, Jakube? Nic jsem neříkal, ale máš to dobré. To paštiko, jak se ty... Chceš mě urážet, nebo jak to myslíš? Jako? To paštiko, jak se ty... Ne, chodíš parově, chceš mě urážet. Ne, neber si to osobně. Ale no tak, Libore. Pak má jaké si tvrdé ty školy. Já ti něco řeknu, hele. Buď v klidu. To mě docela dost jako ještě víc vystresovalo. To jeho nevhodné chování u stolu. To mě docela urazilo. OK, Oši, hele. Připravil jsem si pro vás zabavu, která se skládá ze dvou částí. Jedna je kreslící a druhá není kreslící. Teď prosím vás všichni, nakreslíme osobu nebo takovou představu. Jak si představujete prostě blázna, vyšnutou osobu? Já jsem jednal jenom jakoby, prostě jakoby na první dojem nějaký. Prostě, Karle, já si měl na první dojem. Já bych řekl, že je čas na druhou část. Jmenuje se Rohový smích. Můžete si vybrat, který roh chcete, jestli tamhle ten nebo tamhle ten. A v podstatě jde o to, že vezmete si do ruky plyšáka Krysy a na jeden výdech se začnete prostě smát na plný výkon. Jako fakt? Bylo to opravdu strašně trapný. A abys nás dělal plné d***y. To je moc. Je to výzva, co? Blázen jsem v životě, ale aby dělal blázna takový, jo. Já taky no. Určitě nepůjdu. A jestli mě zase někdo nás***e. Jako, já si teď dělám p***l. A můžete mě srát. Ty pičo, hezky. Jdeme bodovat. No to jsem teda zvědavej. Myslím si, že od hostů přes show, kterou jsem předvedl, dostanou 4 až 10 bodů. Dohromady.